Čelí ten put. No, tohle jsem byla v koupat a byl tam nějaký pás. Taky půjde. Tak jsem měl takhle nahoře tady jdu a začal jsem udělal výplot, ale to je podoba, tak jsem tam má, pak jsem ho posunul. Já mám furt sebou. Já se mi spím, jo. Když nemůžu dejchat, tak si tam napřím, ho vidíte. Ale já už to si teď tohle nemusím, tohle nemusím na tohle respirátor. A já mám slabý. Thank you.
Jak to jede rychlejš, když už vidějí cíl. Že jsem měl mají zase. Jeden proti děku, proti proudu na bolivu. No, proti. Já bych to mohl tak. Jo, na děti. Thank you.